Jak to bylo ty začátky tady té tříkrálové sbírky? Můžete nám prozradit na kamerku? Poprvé jsme měli tříkrálovou sbírku v roku 2000 a tehdy se konala pouze v arcidiecezi Olomoucké, protože v zahraničí sbírky probíhaly a pan arcibiskup tehdejší Jan Graupner, jakožto i rodák strážnice, chtěl zkušebně tuto akci provést, takže vlastně si udělal ve své arcidiecezi Olomouc. Takže normálně probíhá celorepublikově 12. tříkrálová sbírka, ale my, Olomoucká arcidieceze, máme 13. No a jak byly ty začátky? Kolik chodilo koledníků? Začátky byly těžké. Začali jsme taky o 2:30, ale bylo 10-11 hodin, kdy jsme ještě měli poslední koledníky v teréně. No a bylo jich kolik? 20, 30? V prvních skupinách jsme měli asi 23-25, dneska už máme skupinek 50, což máme rozdělené město a myslím si, že obsazené celkem dobře, protože koledníci to absolvují během 2 hodin. No a vzpomenete si na ten výdělek, který byl v počátku? Kolik bylo asi? No a kolik bylo v loňském roku? To určitě si vzpomenete. Nevím. Také nevíte? 300 tisíc, já to vím. No, vy to víte, protože ve Strážnici bylo možná 160 tisíc, s tím, že my organizujeme koledování ještě v Radějově, Petrově, Sudoměřicích a Rohaci, takže naše výtěžky bývají tak okolo 300 tisíc, 320, 350. V tom prvém roku tehdy jsme dělali jenom Strážnici a Petrov a to jsme mohli mít ve Strážnici tak 100, 120 tisíc. No a ještě jedna věc, ve Strážnici se říká, že se tady grajcárci. Prezívku. Je to pravda? Neurážíte se, když vám to říkám primo do očí, že jste krajsárci? Neurážíme, protože na strážnici to platí, ale v tomto případě ne, protože v kasičkách se objevují veliké bankovky, dokonce my máme i 5000. Dneska jste upriměli. Dneska jsme měli dokonce 2 5000. Už dvě? Už se to rozmnožilo. Řeknu vám, že když jsme začínali, tak jsme v sáčku měli aj 800 kusů 5 haléřů. Také. Ty ještě tehdy platili v roku 2000. Ale já ještě osvětlím ten název, ty grajsárci, to je takové jako slovo, že jste lakomí no. Ve Strážnici. Ale není to pravda ne, teda. Ne. To bývalo někdy za první republiky, nebo já nevím, za nějakého císara, tady byl hrabě Magnus. Dobré, takže děkuju paní Martě Hořákové. A podívejte se na sobě, vypadáte pěkně, budete vypadat pěkně v té kavrce. Ještě nekončíte, já se nechci končit. Tak ještě něco řekněte. No, já vám ještě řeknu, že je pěkné, když peníze vykoledujeme, ale hlavním posláním tříkrálové sbírky je do všech domů zanést to poselství o těch jeslí, tu radost těch tří králů a proto to je to nejdůležitější, co my se snažíme. Že vykoledujeme peníze je taky potřebné, protože pomáháme potřebným. Tak to bude pěknější závěr dneska ve Strážnici, tož vám blahopřeju.